Upozornění. Ve videu se může objevit vulgarismus, rasová nenávist, xenofobie a další věci, o kterých ti maminka říkala, že jsou špatné. Proto je toto video nevhodné pro děti a mladistvé. Takže ahoj, já vás zdravím. Vás vítáme u našeho videa, jo. Máme první zásadní problém, jo. Nikdy nám nechtěli uvařit, tudíž jsme museli najít naše tajné zásoby, což se skládá z dvojích bramburků, jo. A jedních bake rolls. Na to si jdeme mazat májku, jo. A potom jako dezert, pozor, je tady 800 gramů, kamaráde. To ještě jsem se rozdělil na 4krát. No. To je všecko, co dneska máme, takže držte nám palce, aby jsme drželi do rána. Já to udělám večeři, ještě najdout. Tak já se zatím tam jinde, jo. Tady můžete vidět, že jsme si přivezli PlayStation, protože my nemůžeme vydržet ani chvíli bez toho, bez hraní. A já se ještě kouknu tady, jestli tady... Honzo? Naučím tě jíst víno. Já se dopadám, co tam vaří ten kluk. Jestli tam něco vařil. Přemýšlím, co si dneska zahrajem. Protože jsme si vzali jenom pár her, tak doufám, že si to něco vyberem. No dobré. Tak, kamaráde, to jsou takzvané jednohubky. To je chleba s paštikou. Počkej, koukej. Ty vole. Honzo, to jsem nevěděl, že takový kuchař. No, já to ještě vyšpejku, normálně. Ne, nedávej. Tak. Ty na to ty rozchve, ty vole. Já nebuď prase. Já si dám bez bramburek, ale. Tak já to nebudu dát na všechno, že jo. A on ti to zachutná, kamaráde, a budeš ti přijde. Ty parádíčka, ty vole. Co když má tomu domů vaří. Tady uvaří. Já jsem si ty ten tam dál, já ti ten musím sníst. Počkej. A to vůbec není špatný. Vezmej to. Nechceš vařit čaj na hlad? Čaj na hlad. No. Já jdu zjistit, co se dá vařit z bramborového škrobu. Takže ahoj, my vás vítáme do druhého dne. Právě bylo 11 hodin a my se chystáme na sněžku, teď jsme v peci, vidíte. Tohle je doména pece, jo. Takže už nás čeká na nějakých 15 kiláčků, jo. Tak doufám, že se vám záběr budou líbit a uvidíme, no. Jinak jsme se dobře nasnídali, vidí Honzo. To je skvělé. No. Dali jsme si rohlíky s nutelou, taková výdatná snídaně. Byla to takzvaná sacharidová bomba. Taky se ti líbí ten bavorák, viď? No to určitě ne. A krab, ty vole. A prýlka. Hers. Tak co jdem? Tak jdem nebo jedem? Takže my už jsme se ztratili a to jsme ještě ani nevyšli z pece, jo. A jinak jako pohoda, no. Se nestratili. Tak uvidíme, jestli se... Doufám, že nepůjdem celou cestu do kopce. No. Hele, Honzo, řeknu ti takový menší zákon, když jdeme zákonitě do kopce, tak někdy musím jít zákonitě z kopce, protože... Dobře. Když se koukneš, tak cesta není do těch oblak. Nicméně my jsme to pilně trénovali a trénovali jsme na lhotecké sněžce.
jsem si jednou zkušeně vyšel, jo. Takže si myslím, že dneska by to neměl být zase takový problém. Já jsem už docela člověk. Vole Josefe. Ty nás to vezeš. Já jsem to jasně povídal, Honzo. Je to sice dál, ale to další cesta, no. Vlastně se budeš muset nějak smířit. Takže tam jste mohli vidět, kolik je v České republice líných lidí, kteří čekají na lanovku. No. No, tady můžete vidět, tam se dneska chystáme nahoru, no. A mám takový pocit, že se asi brzo obrátíme, protože tam je to furt blíž. Ty vole, to je hore. Počkej, lanovka jela tam, ne? Nejdem na jinou, vole. Myslíš, že to je jiná Sněžka? Já nevím, není to ta druhá Sněžka. Ne. Jsme nahoře. Kamaráde, my nejenom, že jsme tohle vyšli nahoru, jsme tady sešli, ty vole. Zase máme další kopec. Momentálně jsme přes 1500 metrů nad mořem. A už toho máme tak jako plný kecky, no. Jako převýšení jsou nejhorší, no. Tak pojď, Honzo, nebo to nikdy nedojdem. Dík. Víte? Už jsme museli přijít na doping. Vidíš? Pedální modul. To víte, já mám velkou spotřebu, no. Chci ty kopce to jako dá zabrat, no. Takže my už jsme zase zpátky v peci. Máme v nohách kolem 22 km. Je asi 4:30, víš, Honzo. Spíš pouš. Už se vracíme k autu. Dáme si něco dobrýho, něco studeného nebo něco teplýho a třeba se ještě uvidíme. No, takže my právě stojíme v koloně.
vám, jak když jsme v brouku. Jako to není ty pič. Podívej se za nás, vole. Hej, to je, ty vole, to je až tam dozadu. Až k té zatáčce další, ty vole. To je v hajzlu, ochu. To je v hajzlu. Tak my se asi rozloučíme s vámi, takže my už jsme na cestě z Vrchlabí. Tak doufám, že se vám tohle video bude líbit, Honzo. Já koukám. Takže dávajte lajky, odběry, komenty. Chceš nějaký limit lajků? Tak ahoj. Tak my už jedeme domů po půl hodině stání v koleje. Jak má bylo dílky.